Dnes uvidíte. Čau, měli jste někdy v hlavě takový ten nápad, kdy už od začátku tušíte, že je to docela kravina, že je to docela blbost, ale stejně máte nějaké takové to vnitřní nutkání, že to prostě musíte udělat? Jestli jo, tak vítejte, jsme na stejné vlně, protože já takový nápad mám a ten nápad se týká právě tohoto gauče. A pořádek tady kolem mýho kanálu se točí ta myšlenka, mám se fajn? Tak myslím si, že právě při těch věcech, kdy člověk jako dá volnost svým snům a nechá je se jako udělat, uskutečnit, tak to je ta chvíle, kdy se člověk má fajn. No a přičem, že se to teda budu mít fajn? Já mám teďka v hlavě právě takový nápad, takovou jako vizi, takový sen, že s tímto gaučem chci podniknout dvě takové věci, primárně dvě. A ten gauč je potřeba na ty moje sny připravit. A zatím vám odhalím to, že tento gauč nutně potřebuje kolečka. Na začátek videa povím vám příběh, že jak to všechno začalo. Jelikož tady ten byt, na kterém bydlíme ve více lidech, tak je hodně studentský, tak jsme scháněli spoustu věcí po bazarech a na inzerátech, jakože co bychom mohli nějak levně sehnat, a tento gauč je také z inzerátu. Podmínkou prodeje tohoto gauče bylo, že si ho musíme odnést. Přišli jsme si pro ten gauč, hodili jsme to na rameno a vyrazili jsme sem tady zpátky k nám na byt. Jak jsme ten gauč ale nesli, tak nás po cestě přepadnul hlad a tak jsme se podívali po nějakých restauracích a bylo tam jedno takovéto hladové okno, kde vám to dají kebab do ruky a jdete. Tak jsme si objednali kebab a přišla ta genialita, že vlastně když my jsme čekali, tak jsme nemuseli nikde stát a čekat. Ale prostě my jsme si sedli na tento gauč. Nám se otevřelo tolik možností díky tomuto gauči. My jsme to vzali na jednu z nejkrásnějších vyhlídek tady v Praze, kde jsme si prostě sedli, krásná noční Praha, a tam jsme se vychytnali náš kebab. A prostě mě jenom extrémně bavilo to, že na našem pohodlném gauči můžeme být vlastně kdekoliv. Tady už vidíte, kde se teda zrodila ta myšlenka, že tento gauč nemusí skončit jenom někde u kebabu a na vyhlídce v Praze. Já ten gauč chci dostat na ta místa, která jsou v mé hlavě, ale než se ten gauč vydá na tu velkou cestu, tak mu potřebuju přidělat ta kolečka. Ze spodu ten gauč vypadá následovně, je tady nějaká krycí folie a tady už je vidět, že tady prosvítá nějaká dřevěná konstrukce, která bude teda nosná, samozřejmě i tady. Myslím si, že teďka nejlepší věc, kterou můžu udělat, je odstranit tady ten hacafrak a podíváme se, jaký to tam je vevnitř. Co považuji za cestu k úspěchu tohoto projektu, je rozprostřít tu váhu, aby to nebylo tady v rožku, jak jenom původně byla ta nožka, ale aby ta váha byla ideálně i na této desce. Takže prostě dát tady nějakou další desku, na té by bylo přimontováno to kolečko a aspoň tak nějak se ta váha rozdělí a bude to trošku pevnější. Tak pojďme nakoupit materiál. S mým ambiciózním plánem jsem se vydal do nejbližšího hobby marketu. Začíná klasicky nejnáročnější část celého projektu a to je najít v hobby marketu to, co potřebuju. Koleček tady mají milion. Líbí se mi tady tohleto. Toto přimoncené na gauču, mě to láká ta představa. Navíc tohleto má brzdu, koupím 4. Tahle ta deska je v tuto chvíli můj favorit. Má to nějak 2,1 metru, což pro mě znamená, že na 4 kousky to nařeší úplně v pohodě. 4x 50 centáků, někde tam kolečko umístění, to přimontovaný ke gauči, výborný. Tohle by mohlo být řešení uchycení, klasický šestihran. Skrze uchycení kolečka to projde. A co se týče rozměru, tak ještě s rezervou krásně na matku a na podložku to vyjde. Množství nakupovaného materiálu se docela rychle zvětšuje. Teďka ještě teda přihodím pilku, ať mám s čím pracovat. A myslím si, že tohle je všechno, co já potřebuju. S plným nákupním košíkem a opoznání prázdnější peněženkou jsem se vydal na cestu zpátky na byt. A když jsem jel taxíkem, byla docela sranda vysvětlat panu taxikáři, že na co ty věci potřebuju. V tu chvíli jsem si myslel, že je to naposled, co takhle cestuju s kusem dřeva po Praze, ale to jsem ještě nevěděl, že jsem se mýlil. Jenom jsem si to testovačně položil na ten gauč, tu desku a jako ty kolečka. A říkám si, hele, ono by možná bylo krásné, jako z hlediska zajištění nějaký pevnosti a odolnosti, abych to moc nekrátil a nechal tu desku tady takhle v kuse, jenom tam na konci zaříznul. A možná koupil ještě jednu teda, která bude tady. Koupit druhou desku se mi zdálo jako nejlepší možná cesta, a tak mi nezbývalo nic jiného, než je znovu do obchodu. Je 15 minut do zavíračky, stihl jsem to tak. Tady je, nazdar. Tentokrát už se mi ale nechce brát taxíka, a tak vyzkoušíme catering a hned takovouhle fošnu MHDčkem. Myslím si, že pražské MHD už zažilo kdeco, takže já tam s 2metrovou deskou jsem poutal jenom drobnou pozornost.
Kdybyste se ptali, jaké je výška stropu v metru, tak je to 2,10 m. Ta deska se sem přesně vejde. Na byt jsem dovezl až ve večerních hodinách a i když už bylo docela pozdě, já měl jsem chuť dělat a tak dal jsem se do práce. Kompletaci gauče začnu tím, že si odměřím délku těch desek. Mimochodem, tady to řezání jsem dělal o 10:30. Po tomto večeru mě spolubydlící milují. Řezání v domácích podmínkách je jako peklíčko, to si budem, fakt je to na prdele. A i když jsem to řezal prakticky na koleni, krása, s výsledky jsem byl spokojený. Budu pokračovat tím, že vymyslím, jak přimontuju tu desku k posteli a na to se vyloženě nabízí tady ty dírky, kde původně byly uchycené nohy. Ze spodka to přišroubuju, hotovo, zdar. Jo. To stejné i na druhé straně. Pak se mi to ještě nabízí, že pro větší pevnost, tak tohle to bych mohl provrtat. Takže potom tu desku budu mít fixovanou na 4 bodech, což by mohlo zaručit jako fakt dobré zpevnění celkové konstrukce toho gauče. No a noc byla ještě mladá, a tak jsem kutil, řezal a vrtal. Wow, tohle to bylo dobrý, tohle to bylo fakt dobrý. Až do hluboké noci. Zatím to jde podle plánu. Máme tady další den ráno a povedlo se mi tedy pro každou desku vyvrtat 4 díry, do kterých přesně zapadají všechny šruby. Jediný, co mi zbývá, je vyvrtat 16 děr, pro každý kolečko 4. Vrtání a šroubování mi nedělali žádný problém a brzy jsem měl sestavené podvozky. Kolečka mám namontovaná a je to docela pevný spoj. Toto je prostě robustní, jak svině. Pak už jen následovala finální kompletace, všechno jsem sešrouboval a dotáhl, vysál a gauč mohl jít úplně poprvé na svá nová kola. Vítej. My ti to hnedka budeme demonstrovat, jak to vypadá ten gauč. Okay. Je to dobrý? No to vypadá velice dobře. Vypadá, jak se to prodávalo. Mám malý výkon. Ondřej má proklus, no tak já ti pomůžu. Už mám výkon, dobrý. A nezůstali jsme na bytě. Vyrazili jsme do ulic. Možná kdybychom co brali a pichovali se, tak rychlejší. To je pravda. Řekli jsme si, že když už jsme s tím gaučem venku, tak ho vyrazíme opravdu projet. No a letenské pláně, to zní jako ideální místo na testování jezdícího gauče. Zkoušeli jsme maximální rychlost, jízdu na různých materiálech, taky kolik to unese, anebo taky jestli je to ještě pořád tak pohodlné. A tohle ta definice vám se fajn. Gauč se těšil nemalé pozornosti, a to jak mezi Čechy, tak i cizinci. Can you drive me? Of course. Can you drive me? Like for real we can. There's no problem. No, it's okay. Oh, it's okay. Tohle odpoledne bylo jako stvořené na dovádění s gaučem. Kámo, ten gauč umí úplně všechno. Masážní gauč, cestovní gauč. Vyvětrátě. Opálíš se na něm, když zhubneš, když to tlačíš. Čau, pes. Jo. Jak se podíval. Teďka ty brzdy, co jsem tady dal, jsou tak výborné. Prostě, víte, jak funguje to na kontejneru, prostě se šlápne a brzdí to. A ani se to nehne. A tady vznikla ta originální fotka, kde vznikl ten nápad. Teďka tam střihnu tu fotku. Tady se to stalo, prostě tady byla ta jiskra. Teď je to tu. A to je začátek teprve, co se s tím kaučem dá dělat. Ňam. To je dramatický prostřih na Natálii. Gauč se teda osvědčil. Je pevný, unese 3 dospělé lidi a je teda připraven vyrazit na cesty. Tam na tom místě, kde jsme to video natáčeli, tak tam se ten gauč jako ukázal, že je absolutně fenomenální. My jsme si vzali pivka, měli jsme tam krásný výhled na Prahu a byli jsme tam až do tmy. A bylo to tak skvěle, tak pohodlné. Výborný. A schválně můžete si tipnout v komentářích, že kam já asi chci tady tenhle ten gauč dostat. Dávám nějakou nápovědu, je to na území České republiky, takže to je docela fajn jako omezení. No a kam mě mé sny s tímto gaučem dovedou, se dozvíte v dalších videích. Takže jestli mě neodebíráte, rubněte sem odběr, ať vám neujdou další videa. Já se těším na vaše tipy, loučím se s vámi
a vidíme se někdy příště. Tak si mějte fajn, čaute.